Já bych vám chtěl představit pokrm, kterému se dneska budeme věnovat. Jmenuje se pilav, nebo také palov. Pochází z Asie, přesně ze státu Uzbekistán. A dneska si budeme ukazovat, jak se vaří. Takže jako první tak bych si vzal pánev. Nějakou velkou, všechno se to dělá v jedné velké pánvi. V jedné velké pánvi, na kterou dáme olej a pánev lehce rozpálíme tak na střední oheň. Já, jelikož už mi tady byla zelenina a maso z jiného vaření, tak použiju tu, protože koření je tak nějak dost podobné jako u toho, kdybych to maso dělal znovu, tak by to bylo dost podobný koření bych používal. Takže to použiju rovnou takhle, protože to nemá smysl dělat nový. Jinak budu mít potom ještě mrkev a česnek, ještě jako zeleninu, a primárně tam bude teda i paprika a červená cibule. A jako koření tak budu používat skořici, kajenský pepř, kurkumu, kary a kmín mletý. Ještě samozřejmě sůl, pepř, asi 100%. A potom tady mám rýži teda v sáčku. Nejlepší je 100% basmati rýže, nebo také jde použít tady ta, ale lepší je 100% ta basmati. Tak já si to pánev dám na menší oheň z toho důvodu, že já už to maso mám hotový, takže ho potřebuji jenom dostat do, aby se prostě ohřál společně s tou zeleninou. Jak mám tam samozřejmě budu dávat tu mrkev, tak to trošku víc rozpálím, aby se ta mrkev dělala. Tak, teďka jak je ta pánev rozpálená, tak už tam, nebo lehce rozpálená, tak už tam můžeme šopnout vlastně to maso, aby se už zahřálo. Společně teda s tou zeleninou. Tak a budeme to postupně promíchávat, aby se nám to nepřechytilo. Tak a mezi tím si tady udělám pořádek. A rovnou se půjdu vrhnout na vlastně naší primární zeleninu, což je mrkev. Takže ji takhle sevřu a vezmu asi tak 4 takhle nějaký mrkve. Asi tak nějak potřeba nebudu, si myslím. Samozřejmě jako první omyl. Tak následně si vezmu nějaké ruční struhadlo, abych očistil takhle. Takže takhle jenom jednoduše očistím.
Tak, jakmile máme ostruhané všechny mrkve, tak se zbavíme samozřejmě odřezků. A co já teda ještě rád dělám, tak je to, že se ještě tady zbavím tady těch konců, aby se mi potom té struhací fázi struhaly líp. Takže takhle je tady máme, že si je radši jednou umyjeme. Tak samozřejmě nesmíme zapomenout si hlídat to maso s tou zeleninou. Tak a teďka bych si vzal už tady to větší struhadlo. No bychom mohli spíš použít tady tenhle na takový, abychom tam měli takový nudličky. A jako nástavec bych použil tady tenhle protože chceme tam mít takový nudličky, takže to nám udělá takový kratší, hezký nudle. Hlavně, abychom se u toho neporanili. A já mám ke konci, když ta mrkev už, nebo jakákoliv ta zelenina, co strouháte, začíná být prostě už takhle jako ke konci prostě malá, tak mám rád si ji dávat takhle jako kdyby semka do toho u palce, protože to vlastně tam jako kdyby dávám takhle k tomu struhadlu a tím pádem se mi to vlastně neořeže a jsem jako kdyby v bezpečí vlastně před nějakým říznutím, takže a jenom to vlastně tlačím proti tomu, takže to je úplně v pohodě. Tak, potom co máme ostrohanou mrkev, tak bychom měli mít nějaký takovýhle nudličky. A ty rovnou hodíme k masu a zelenině. Hlavně jak tam hodíme úplně všechno. A struhadlo zase umyjeme. Tak, teďka si lehce uklidím pracovní plochu. A rovnou už také okořením tu zeleninu, takže tam dám lehce od každého. Takže trošku toho curry, trošku té kurkumy, trošku také toho kmínu,
a také špetku toho kaňského pepře, který teda celkem pálí, takže tam dám fakt jako malinko jenom, aby to trošku dochutilo to jídlo. Tak, skořici tam zatím dávat nebudu, ještě to trošku osolím a opepřím. Tak a samozřejmě promícháme celou tady tu směs. Tak, trošku zvýším oheň, aby se nám to víc už prosmahlo spíš, než ohřálo. Takže takhle. A mezi tím si vlastně můžu nakrájet tady česnek. Já teda budu používat takový 1,5 vlastně stroužku. Bude to tady jeden velký, jeden takový střední, který nakrájíme teda na drobno. Používám takový fígl s nožem, že to vlastně takhle přiložím k tomu česneku a zatačím na to vlastně tady to zase podestýlkou u palce. A vlastně celá ta slupka se úplně odendá vlastně úplně sama. Prostě to krásně to. A česnek je oloupaný. Teďka teda ještě odkraju i tady ten, nevím jak se to jmenuje, prostě takový ten dole kořínek asi. A nakrájím na drobno. Samozřejmě je lepší na ten česnek tolik netačit tím nožem, protože pak se vám takhle rozpůlí lehce a není tak stabilní při tom krájení. Ono to je vlastně jako nevadí, když to mám na drobno, ale když chcete třeba, aby tam ty kousky byly fakt větší, tak by bylo lepší natlačit na ten česnek tolik tím nožem. Jak mám nakrájený česnek, já se hodlám nějak takhle, není to asi úplně na drobno, ale to tak, aby tam ty kousky vlastně tak nějak i byly vidět trošku. Tak ho přidám k té směsi a ještě znovu promíchám. Tak, chvilku zase necháme provařit trošku, prosmažit a rovnou bych to lehce i posypal tou skořicí. Zase tak lehce jenom a zase opět promíchám. Samozřejmě tam té skořice by nemělo být moc, aby nepřebyla chuť ostatního toho koření, protože může být výraznější, což doufám teďka, že jsem jí tam nedal moc, ale myslím si, že by to mělo být v pohodě. Takže hlavně, aby to nemělo takovou moc skořicovou chuť, protože to by 100% mít nemělo tak moc. Tak a po chvíli vlastně smažení nebo vaření na té pánvi, tak zase trošku zvýším oheň. Už na takový vyšší stupeň, na takovou jako, že už kdybychom třeba dali vařit těstoviny a dostáváme se k hlavnímu bodu, což bude ta rýže. Vlastně ji tam nasypeme a podlejeme to a necháme to asi 15 minut, nebo kolem 15-20 minut, záleží samozřejmě jak uděláte rýži. Já to nechám takových 15 asi minut. Chci ji tak podusit. Takže v tuhle chvíli ji tam jdu nasypat. Takže takhle jsem použil 3 pytlíky. A dojdu si pro vodu a teďka to celé vlastně podleju. Tak ještě naposledy to promíchám. Dám na to nějakou
ideálně dostatečně velkou pokličku a nechám to takhle těch 15-20 minut vlastně dusit. Postupně to budu samozřejmě promíchávat, protože pak by se mi to připálilo k té pánvi a to bychom 100% nechtěli, aby se nám stalo. Takže za 15-20 minutek se k tomu zase vrátíme. Jsem tady zpátky po asi 15 minutách, už stáhnu teda plamen na takovou lehce podstřední plamen, ať už se to jenom tak jako doohřívá. Všechna voda se nám vlastně vypařila a rýži už máme hotovou, takže už budeme moct nandavat. Tady to je vlastně finální produkt. Možná ještě tak nějak dosolím. Nějaký poslední přídavky k tomuhle jídlu. A já už rovnou i nandám. Nejlépe se to bude asi dávat do hlubokého za mě. Tak ještě dopromíchám takhle a můžeme se na to mrknout, jak to vlastně vypadá. Je to takhle, vlastně vidíme tam jak to maso, tak tu zeleninu, tu mrkev vlastně a rýži, krásně do takové nažloutlé barvy a je to vlastně všechno v jednom hrnci, nebo v jedné pánvě vlastně a je toho vážně hodně, takže tady to byl takový můj videonávod, jak si připravit tento pokrm. Já doufám, že si ho vychutnáte, pokud ho budete dělat a loučím se s vámi.